Takže ahoj, já tě zdravím u tohoto vlogu, mé jméno je Ento a doufám, že se ti to bude líbit. Dnes bych si chtěl trošku popovídat o jedné facebookové stránce, která se jmenuje Přidej sem koho chceš. Pomalu, ale jistě mi dochází trpělivost s touto stránkou. Kde jsou ty časy, když tam bylo sotva 50 000 lidí a sdíleli se tam jenom normální věci. Teď, když je tam asi 320 000 lidí, se z toho stává pomalu porno stránka. Nebo stránka na sdílení nějakých gifů. Kurva lidi, co to má vůbec za smysl? Nedělej ze sebe přeci nějakýho chytráka. Já ze sebe přece žádného chytráka nedělám, jenom točím toto video, aby viděli lidi, jaký je přece můj názor na tuto facebookovou stránku. Bez tak tvůj názor nikoho nezajímá. Ale já to video nedělám pro sebe, dělám ho pro vás, lidi, co na to koukáte a sdílíte se mnou můj názor. Takže pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte ho polajkovat, těm, který se to nelíbilo, dejte palec dolů, video sdílejte, pošlete ho kamarádům a dejte mi třeba i odběr. Takže v příštím díle, ahoj.